Čech až na konec světa, kapitola devátá V tom strhl se venku nějaký hlomos. Někdo přikvapil a někdo nachvat i hlučně oznamoval. Starý vladyka Mezihorský přestal vypravovat. Paničkové se sestrou nemile vyrušeně naslouchali. Otec jejich, vladyka na tvrzi nyní vládnoucí, rychle zatím vstal a chtěl ke dveřím. Ale již se otevřeli a pacholik v krátkém ovčím kožichu, ve vysokých botách maje v jedné ruce beranici, v druhé těžkou čakanu, rychle vstoupil a všechen zardělí od prudkého běhu oznamoval, že u dvora se ukázali vlci. Ihned hned nastal ve vladické jízbě poplach a Panicové, rázem zapomenu vše na francouzskou zemi i španělskou, vesele si zahoukli, že nastal bezděčný hon. Otec jejich zkrátka se vyptav, kolik těch šelem ve dvoře viděli a kde, rychle odešel do vedlejší komory, odkud vynesl oštěpy dva, kuše dvě, tesák a touly, jezevčinou potažené. Rychle na sebe oblékl lehkou kořešinou podšitou šubu a chystal se na lov. Zatím se již oba synkové také oblékali, chtíce s otcem. Ale jak se zarmoutili, když otec nesvolil. Říká, že je psotný čas a ty šelmy velmi hladové a tudíž zuřivé, to že není srnčí nebo zajíčkové, na něž už synkové vladičtí s otcem vycházívaly. Statný jejich dět, jež se také přistrojil na hon, připína je k bodu tesák, těšil vnuky, že zanedlouho již také půjdou, jen aby měli strpení. Panicové se nějak kysele tvářili a netěšilo je nikterák, že museli doma zůstati. Smutné dosti. Zvláště starší Jaroslav hleděli, jak otec i dět vyšvihli se na koně na dvorci čekající, a jak jeli bránou tvrze přes spuštěný most ven. Ano, na zasněžený val si pak vyběhly nedbajíce větru, jenším jim pěkné jejich dlouhé vlasy z prutka cuchal. Hleděli za odjíždějícími k nedalekému dvorci, kdež čekalo několik pacholků o štěpy ozbrojených. Bylo nutno na vlky pustit hrůzu, neboť stávali se v ten čas velice dotěrnými a mnoho škod již způsobili. Panicové stály na náspu tak dlouho, až dět i otec s sloveckou družinou zmizeli v kumelenici, Berouce se k lesu, jenž se za dvorem pod bělostnou rouchou sněhovou pročernával jako mrak. Panicové vrátivše se do jizby, o ničem jiném nemluvili nežli o vlcích a honu a nedočkavě čekali, až se lovci navrátí. Teprve samý večer byla jejich tužba splněna. Otec i dět vrátili se zdraví, ovšem znamenitě promrzlí. Za nimi honci přinesli na žerdích dva chlupaté zimní slavíky, jak žertovně říkali vlkům, kteří na honu byli ubiti. Panicové si je při světle prohlíželi a zajásali, když uslyšeli, že oba dva skolil jejich bělovlasý, ale statečný dět. Otec se poněkud chmuřil, že mu dnes slovecké štěstí tak málo přálo. Ale nechmuřil se nadlouho, neboť měl také radost ze starého křepkého otce svého, jehož otužilosti síle a zkušenosti lovecké se divil. Toho večera byla řeč jen o těch chlupatých zimních slavicích. Panicové z děda oči nespustili, když ohonu vypravoval. Nikdy však ho tak nevyrušovali jako tentokrát. Ta zajíce se, jeho a zase otce, jak to a ono na honě bylo a bývá. Starý vladyka nic se nehoršil. Mají potěšení z toho, že vnukové mají takovou zálibu v mužném lovectví. Ještě lo sílí, mysl bystří a ve statečnosti utvrzuje. Teprve příštího večera došlo zase na putování v cizích zemí a tu starý vladyka Mezihorský začal o tom, jak se dařilo jemu a všemu českému poselstvu Jiříka krále slavné paměti. Mnoho jsme viděli, milé děti, vypravoval. Mnoho však také z toho v paměť vybledlo, ale na některé ty kraje, jako na krásné obrazy, nelze mě zapomenouti a vidím je, rozpomínám-li se živě před sebou. Takový krásný obraz, který by však žádný malíř nenamaloval, namaloval se nám když překročili vše dotčenou řeku hraničnou, stanuli jsme na jedné vysoké vyvýšenině v té zemi bizajské. Vpravo v dáli rozkládalo se nějaké město, k němuž vynula se pod námi krásnou krajinou ta řeka, o níž jsme se zmínili. Svítíc se na slunci jako stříbro. Nalevo pak nad spoustou rozlehlých tmavých lesů vypínaly se ohromné skály a hory s posněženými temeny a před námi hornatá krajina plná krásných údolí, hájů, strání a luk. Daleko před námi do nedozírna, až se nám tratila v požáru horkého dne, jako v mlze. Lidé se nám však v těch končinách hrubě nelíbili, a to hlavně pro jejich nehezký kroj. K smíchu pak byly ženské, ženy a dívky, jež skoro všechny napořád měly vlasy krátce ostříhány. Za to však divili jsme se, s jakou pílí pěstovali ovocné stromy. Kolem dokola byly stráně a chlumy ovocným stromovým posázeny. Z ovoce připravovali dosti chutný nápoj, Poněvadž Révě se tu v horách nedaří a pivo žádné nevaří, poněvadž o něm ani nevědí. Tomu se posluchači Mezihorského Vladiky, mladí i staří, nemálo divili. A divnou spravedlnost tam také mají, pokračovalo Vladika. V každém městečku měli šibenici a zrovna na nejhlučnějším místě, na tržišti a na ní věšeli, abych řekl, pro všechno, Zvláště pak krádež všechnu, a kdyby ukradeného jen zahaléš bylo. Žasli jsme nad tou ukrutností a ošklivo až nám bylo. Když v jednom městě spatřili jsme ani zločince u železného kolu uvázaného a stojícího mezi čtyřmi vysokými planoucími hranicemi, zvolna tak upalovali a hrozně mučili. Liduška až oči přimhouřila a bez děky si uši zadělala. I hned je však spustila, když dět rychle řeč odvrátiv o něčem jiném začal. V těch hornatých končinách španělských byli bychom se málem dostali do krvavého boje. Aha, že pan kolovrat. Dět se jen usmál a vypravoval. Přišli jsme v těch končinách k potoku jakému si, jenž byl hranicí mezi Biskajou a Kastýlí. Přes ten potok vedl dřevěný most. Za mostem na chlumu zrovna nad samou cestou stála vysoká kamenná věž kulata. Před tu jsme spatřili již zdaleka několik ozbrojených mužů, osmahlých, černých, jiskrných očí, hubených, ale dlouhých knírů a brat. My byli vzadu. Před námi šli čeleď a koně a soumaři nesoucí naše vaky. Za potokem spatřili jsme, že ti ozbrojenci zastavili náš průvod a že koně se vším všudy pryč odvádějí. Hlete, roty loupežnické! Vzkřikl pan Žehrovský. Vy jste, co nám dělají? paní bratři, na ně! Ukažte jim, že se nebojíme! Hned nachystal zbraň a my všichni. Uše se napínali a co jsme měli několik pušek střelných sebou, ty se také chystali. Leč pan Lev byl opatrný a rozvážný. Nestřílejte, vzkřikl. Ani jedinou ránu pravím, Dříve zvíme, kdo jsou a co chtějí. A tu náš tlumočník, onen kterého jsme měli z Brabantu, zvěděl, že jsou to celníci a že chtějí clo. Pan Lev rád je zaplatil a hned nám pak vydali koně a vše a ještě i list psaný přidali. Ale vyznali se také, že kdybychom byli stříleli a jenom jediného z nich jen něco málo zranili, že by nás všecky byli pobily a o zboží naše se rozdělili. Tak se dobře osvědčila rozvážnost páně Lvova. Ach, milé děti, tenkrát je nám uhodili zlé časy. Tenkrát je se mě nejednou v těch divokých horách zastesklo na domov. Na tuto naši tvrz jsem častěji vzpomínal nežli kdykoliv jindy. Dobrých třinácté dnů tloukli jsme se těmi pustinami. Někdy samou krkolomnou strání, někdy zase roklemi a opět cestičkou zhůru jako do střechy a nad to ještě nad hlubokými hroznými propastmi, jeden za druhým. Pěšky, stěží koně vedouce. Ba za jsme je zrovna za sebou táhli, neboť strachy se třásly a z místa se jim nechtělo. Nebo nemohli dále unavením, slabotou a ještě více palčivou hroznou žízní. Ale léto ještě nebylo, mínila Lidka, naslouchajíc s nemalým účastenstvím a pomýšlejíc, co dědeček jakživ zkusil. Bylo to v měsíci červnu, ale v těch končinách země španělské, milá Beruško, je horko jinačí nežli u nás. Hrozně veliké, někdy k nesnesení. V horách samých ještě nebylo tak zle ovodu, neboť přece jsme v údolích a ve skalách uhodili na potůček nebo studánku nebo pramének. Ale pak, když jsme jeli vyschlou pustou široširou plání v zemi kastilské, tu bývalo jak náleží zle. Vesnic nebo jen osamělých stavení lidských viděli jsme pořídku a začastej jsme jeli celý den. Ano, i více a nespatřili jsme ani střechy, ani člověka. Kolem samá divočina, na níž se jen bejlí dařilo. A to byste si nemysleli, množství šalvěje a rozmaríny. Panicové své překvapení netajily a Liduška nahlas vykřikla. Bylo tím divno, že rostlina ta, již jen ve světnicích za okny výdali jako rozmarínu, rostla tam divoko. Celé houštiny jí tam bylo, pokračoval starý vladyka, jako v lese. Zpočátku se nám to líbilo a ulamovali jsme si haluze za klobouky a čapky a koním do ohlávek. Záhy však jsme je zase zahazovali. Šla z nich a z těch rozmarínových houštin taková silná těžká vůně, že se nám všem hlava rozbolela. A bolela nás ustavičně po tři dny, protože jsme jeli pořád samou rozmarínou a slunce praštilo, dřív, že jsme se nezalkli. Tu jsme zakusili nejvíce žízně. A více ještě naši koně. Zlé bylo tenkráté. Nikdy ani krůpěje, je. My pro sebe ještě malé zásoby vína s vodou měli, ale pro dobytek nebylo nic. Slabší koně a zvláště ti, kteří nosili těžké vaky, sotva nohama pletli. Až pak mnozí z nich všichni vysíleni padali. A my jsme je museli nechat nebylo pomoci. Pak již došlo i na lepší, na dobré koně. Panu Lvovi zahynuli tam dva krásní klusáci a... Tu se starý vladyka zamlčel a hledil zamyšleně před sebe. Pohladil si hlavu a pravil. Pamatujete-li se na jiskru? To byl tvůj hnědák! To byl tvůj klusák! Odpovídali chlapci najednou a Jaroslav dodal. Však jsem si chtěl právě zeptat, jak tento vydržel. Bá nevydržel, milí chlapci, odvětil stařec a mávl rukou. Tolik tomu již let a přece je mi nějak lítostně, když na to věrné, dobré, krásné zvíře vzpomenu. Dlouho se bránil, dlouho snášel žízeň, až pak ho přece zmohla a hrozné unavení. Šetřil jsem ho dost, ale nic na plat. Padl posléze a zhynul. Věřte mě, když jsem tak na něj hleděl, jak sešel, když se po mně obraceli jeho věrné oči, jako by mi luvili a prosili, slzy nepolili. Připadalo mně, jaký kus světa mne nesl, jak byl statný a podajný. Vzpomněl jsem si také na tu chvíli, když jsem na něm přijel na tuto tvrz. Tenkrát je před cestou, abych se tu se všemi rozřehnal, jak se všichni zběhli kolem krásného hnědáka plného ohně a bujnosti, jak ho chválili a on by rozuměl, jak bujně hlavou pohazoval a kopitem hrabal. A nebožka matka má, vaše prabába přišla se tenkrát podívat a otec, jako váš pradět, ten na jiskru mého mlaskal a prsty louskal, opakuje si. Synku, ty pojedeš jako kníže. A sestra Peltrata ta koníka hladila, lichotně k němu mluvíc. Jiskro, jiskřičko, ať mě přivezeš bratra ve zdraví. A nepřivezl. Zůstal tam v té pustině v Kastilské zemi. Pospíchali jsme a tak nebylo mně ani možno, abych mu dal vykopat jámu. Zůstal tak, jak padl. A nežli jsem se s ním rozloučil, nasekal jsem haluzí rozmarínových a šalvěje a tím jsem ho celého pokryl. Pak vsedl jsem na koně, kterého mi pan Lev ze svých zapůjčil a chvátal jsem za krajany jedoucími drahý kus přede mnou. Ale potom kopečku z rozmaríny a šalvěje, pod nimi šležel můj jiskra, dlouho jsem se ohlížel. Panicové za tohoto vypravování ani nedutali. Teprve nyní, když se dět odmlčel, povzdychl Václav zhluboka a zvolal. Kudák jiskra! A Jaroslav dodal, škoda ho bylo. Ba, veliká škoda! A dlouho jsem pak na něj vzpomínal, mínil starý vladyka. Ani pak mne tak netěšil krásný kůň španělského plemene, kterého jsem si koupil, když jsme se dostali do prvního velikého města. Majíť ve španělí koně velice krásné, zvláště v krajině jež slove Andalúzia. Tak čistých klusáků u nás výda pořídku. Byl ten tvůj nový kůň také hnědák? Ptal se Jaroslav. Nikoliv, to byl pěkný, grošovaný bělouš. Toho jsem si koupil v tom městě, Burgos se jmenovalo.